Krásný den, milí hoteliéři. Moje jméno je Jiřina Jenčková a společně dneska s mojí kolegyní Jitkou Čališkán bychom vás rádi provedli tématem, které pro spoustu lidí není příliš sexy, ale o to se domnívám, že je důležitější ho uchopit v té správnosti nebo v tom celém a širokém potenciálu, které nám vlastně téma revenue managementu přináší. Já jsem vlastně v oboru hospitality více než 30 let a jsem takový ten nepřebíhací typ, to znamená, já jsem od malička věděla, že pokud nějaký obor, takže to bude právě hotelnictví. A měla jsem skvělou příležitost vlastně vystudovat hotelovou školu v Rakousku. A vlastně během těch let, kdy vlastně v oboru jsem, tak jsem vlastně prošla primárně tedy 4- a 5-hvězdičkovými hotely, napříč Českou republikou, Rakouskem, ale samozřejmě i jinde. A když jsem vlastně před více než 20 lety se seznámila vlastně s metodou revenue management, tak mě nadchla natolik, že jsem byla naprosto přesvědčená o tom, že jednoho dne to budu chtít toto know-how šířit dál, primárně pro nezávislé ubytovací zařízení, které si k těmto informacím dostávají trochu hůře než řetězce. A to vlastně vedlo k tomu, že jsem už někdy v roce 2006 šla na volnou nohu a v roce 2009 založila právě konzultační společnost Perfect Hotel Concept a většina lidí nás právě zná pod zkratkou PHC. Kromě vlastně toho, že opravdu miluju revenue management v té své celé šíři a hloubce, kterou nám vlastně přináší, tak ráda i spojuju svět, kde vlastně bych byla moc ráda, aby akademický svět nebyl tolik akademický a ten biznisový svět zase, aby nebral ty věci až tolik jako po povrchu. To znamená, ráda bych tvořila takový most vlastně mezi tady těma dvěma světy, které jsou poměrně rozdílný. Hodně fandím technologiím, protože dneska mám pocit, že by člověk měl spíš vystudovat pomalu obor IT, aby mohl pracovat v hotelovém biznisu. A spolu s kolegy projektovými se nám vlastně podařilo vyvinout skvělou věc, jako je třeba hotelový simulátor, který už je v tuto chvíli na trhu. A pokračovali jsme i vlastně s dalším projektem virtuální reality, virtuální recepce. A toto vlastně v tuto chvíli probíhá i vlastně v širším kontextu, kde v rámci jiného projektu to rozšiřujeme na celý virtuální hotel, ale to nebudu předbíhat. Ráda bych vám představila i svoji kolegyni Jitku Čališkán, která také má base v revenue managementu. Ale ona, jak vám určitě se představí jako sama a krásně, ale co na ní mohu rovnou prozradit, je to, že to zvláštní jméno znamená, že její manžel je Turek a oba dva jsou z oboru, což je krásný. Ona vám k tomu určitě řekne mnohem více, ale to, co určitě můžu už teďka taky prozradit, je to, že je to milovnice marketingu. Jo, hotelového marketingu a to, čemu bychom se i rádi vlastně v našich projektech věnovali a to, čemu říkáme revenue marketing. Takže já, Jitko, předávám ti slovo. Já moc děkuji za slovo a já nevím, co bych ještě k tomu dodala vlastně. Samozřejmě, prošla jsem si nějakým vzděláním, takže cizí jazyky pro cestovní ruch na Univerzitě v Hradci Králové, management cestovního ruchu v Praze. Původně jsem vůbec nechtěla do hotelu, to bych možná řekla. Mám zkušenosti z cestovní kanceláře, já jsem strašně chtěla dělat průvodkyni, delegátku, takže jsem se nějakým způsobem vyskytla v Turecku, kde teda jsem, jak už Jiřinka vyspemovala, že vyspoilerovala, dobře, kde jsem potkala manžela. Tam jsem po promoci zakotvila v jednom nádherném 5-hvězdičkovém rezortu, kde to byla taková ta škola života. Tehdy možná už byly takový ty začátky, kdy mě ten hotel, to hotelnictví začalo přetahovat. Protože jsem pracovala pod úžasnou osobností úžasného revenue manažera a říkala jsem si tenkrát, až vyrostu, tak bych chtěla být jako on. No a cesty osudu jsou nevyzpytatelné, takže v roce 2017 jsem se vrátila zpátky do Čech a
vlastně do svojí rodné Mladé Boleslavy, kde jsem nastoupila tehdy jako vedoucí ubytovacího úseku a podílela jsem se na reopeningu hotelu Galata v Kosmonosech. Postupně jsem se tam vzala na starost víceméně úplně všechno, co se týče obchodu a marketingu, a samozřejmě pronikala trošičku víc do tajů revenue managementu. Prošla jsem si kurzama a viděla jsem, že tam je ta cesta, kterou chci směřovat. Od roku 2023 jsem na volné noze a snažím se ty svoje zkušenosti a znalosti nabídnout více hotelům. Působím aktuálně jako freelance marketingový strateg a konzultant a zároveň nově pod hlavičkou Perfect Hotel Concept i jako externí revenue manažer. Můžete mě potkat i na sociálních sítích, kde na svém Instagramu prodávám pokoje. Krásný, děkuju moc. Mně vlastně až teďka došlo zpětně. Já vlastně, než jsem doputovala vlastně do pozice revenue manažera, kde jsem sice neskončila, ale měla na mě asi jakoby nejhlubší dopad, tak já jsem vlastně šla cestou budgetingu, forecastingu, marketingu a pak revenue přes rezervace. Takže v tomhle to máme částečně vlastně podobnou cestu. A jsem moc ráda i vlastně za toto spojení, protože jakoby oddělovat vlastně marketing od revenue a revenue od marketingu je trošičku cesta do pekel. A věřím, že většina lidí, pokud to ještě nechápe, tak to možná pochopí vlastně proč. A rádi bychom jim v tomto i pomohli. Takže děkuji a jdeme se podívat vlastně na první téma, kde si řekneme něco víc o revenue managementu. V tuto chvíli zatím zakotvíme u toho naprostého základu a to, co se týká vlastně, co je to revenue management, který vlastně často, neříkám, že chybně nutně, ale jakoby primárně ho vnímáme vlastně v kontextu ve spojení s ubytovacími zařízeními. Ono to samozřejmě svoji logiku má, protože tržby vlastně z ubytování obecně patří vlastně k těm nejčistším tržbám a v průměru nám přináší zhruba 70% tržeb. Kdybychom se podívali na nějaké základní vymezení pojmu nebo na nějakou definici, prosím vás, těch definic na internetu běhá celá řada, určitě jste na nějaké narazili. Tady vám mohu sdílet jednu z nich, nebudu ji úplně nutně číst, to si můžete určitě přečíst sami. A ona tak jako obsahuje samozřejmě to, co vlastně v tom širším kontextu vlastně ta hloubka toho revenue managementu nabízí a i vlastně tam z toho vnímáte i ty souvislosti a soustažnosti do těch dalších oblastí, jako právě byl zmíněný jakoby marketing, určitě sales, určitě znalost nějakého ekonomického backgroundu, ekonometrie, statistiky a tak dále a tak dále. Často se setkáváme s tím, že pro některé lidi revenue management jako takový je trochu strašákem a nebo naopak tato oblast bývá poměrně podceňovaná a ráda bych tady z toho bludného kruhu trochičku, abychom vyšli ven. Jitka určitě potvrdí tuto zkušenost. Dostaneš slovo za vteřinku. A jako revenue management, pokud by se mě někdo zeptal, jestli to vlastně jako má nebo nemá smysl, kdy a kde, tak řeknu vždy a všude a za všech okolností. Kdybychom to chtěli opravdu velmi zjednodušit, a toto jste už určitě, ať už jste byli na nějakých různých kurzech, ať už u nás, nebo někde u kolegů, nebo někde třeba v zahraničí, tak to je takový ten klasický vlastně pentagram tady revenue managementu, kde vlastně, když se vás někdo zeptá, hele, co to vlastně jako je ten revenue management, jo, tak mu řeknete úplně velice jednoduše, že se vlastně jedná o to dokázat umět prodat ten správný produkt tomu správnému hostu za správnou cenu, ve správný čas a přes tu správnou distribuční cestu, což znamená teda s co nejnižší komisní efektivitou. Berte to slovíčko, prosím vás, správné trošičku v úvozovkách, protože toto know-how k nám přišlo z Ameriky, to znamená vlastně, když se podíváme na překlad i slovíčka jako right, tak to můžeme vnímat i jako takový jako optimální, ideální, jo? Protože to, co je správný pro jeden hotel, nebude správný pro jiný hotel.
No a jak se říká, peníze leží v posteli. Úplně tady nesouhlasím s hláškou, když se říká, že neprodaný pokoj je nejdražší pokoj, to není platný za všech okolností, ale v každém případě tržby z ubytování je vlastně ten nosník, je to to gro, čím se určitě budeme chtít zabývat. Ten správný host, ten v zásadě kulminuje to, s čemu říkáme segmentace. A pokud vlastně bych já nastoupila někde jako nový revenue manažer, tak se první, na co se budu dívat, je na složení vlastně segmentace. A v 99% je to to, co vlastně u klientů první vlastně napravujeme, upravujeme. Jituš, jak to máš ty? Já to mám úplně stejně. A zrovna teďka jsem přemýšlela o tom, jak jsem tenkrát právě přišla. V tom roce 2017 jsem do Čech, nastoupila jsem do malého hotelu, z hotelu, jenom pro představu, z hotelu, který měl asi 550 pokojů, jsem šla do hotelu, který měl těch pokojů 27. Kde všude byly, kde jsem znala takový ty všechny procesní řízení a na všechno postupy, tak my jsme jeli tenkrát ne úplně na punk, ale oproti tomu velkému resortu to byl v podstatě veliký punk. A já si pamatuju, já jsem tehdy ten hotel rekonstruoval a potřebovali jsme tam nějakou takovou noční stráž, takže jsme se střídali i na nočních a já jsem tam seděla a ťukala jsem si a hledala jsem ty hosty, odkud, z jakého segmentu přišli, protože to se tam prostě tenkrát tolik nedělalo. A teď jsem hledala prostě, jo, tak tenhle ten byl ten obchodní, nebo co to vlastně bylo, kdy přišli. A vlastně i dneska, když působím jako marketingový konzultant, tak ona samozřejmě, ta marketingová segmentace je trošičku jiná, ale v základu začínáme taky segmentací. Já se tě teďka nebudu prosím tě ptát, jaký používáte, nebo jaký jste používali PMSko, nebo teda hotelový systém, protože v rámci, řekněme, nezávislosti vůbec jakoby konzultační činnosti bych toto téma úplně nechtěla otvírat. Byť se tomu v nějakém z dalších témat jakoby pověnujeme, ale trošičku z jiného úhlu pohledu. Ale byla to chyba toho, že třeba to v té době ten systém třeba nedokázal úplně třeba tyhle ty informace vstřebat třeba v rámci nějakého CRMka. A nebo to bylo prostě to, že tam byl někdo lempel s prominutím na recepci nebo na rezervacích a nedobře nebo nedostatečně vyplňoval profil hostů? Já si myslím, že to byla kombinace obojího. A vlastně i to tak dneska vidím u dalších klientů, ale na co hodně narážím je ten fakt, že spousta hoteliérů jedou tak nějak jako samospádem a ono to dlouhou dobu tak nějak jako jde a ono to vlastně třeba není potřeba si ty segmenty nějakým způsobem hlídat, protože ty lidi tak nějak jako chodějí. Jo, oni jako jezdějí, ty rezervace přicházejí. A takže ano, asi tohleto je taky takový to trošičku to lemplovství a začíná se to řešit až ve chvíli, kdy najednou ty rezervace třeba nepřicházejí. A to je přesně to, co jsem říkala vlastně i, nebo to, co bych ráda, k čemu jsme se jakoby dopracovali, abychom dokázali být více proaktivní a ne až jako reaktivní. Jo? Ono samozřejmě, kdo už je na trhu delší dobu, zažili jsme vlastně období 2008, 2009, 2010, že jo, dávali jsme se dokupy prostě další ještě 3 roky poté. To, co teďka vlastně tady proběhlo 20, 21, 22, asi to byl největší fatal error, který jsme vlastně pro náš obor vůbec jakoby mohli zažít. Na druhou stranu je to ten největší možnost, jakoby největší možnost pro ten restart, jo. Ale vnímám to taky často, kde vlastně u klientů vidíme, že se spoustou informací vlastně pracují pocitově a dokonce třeba ani nenapadne, že by vlastně v tom systému, že si do něho můžou sami šáhnout a tu strukturu vlastně těch segmentů nebo mikrosegmentů nebo skupin segmentů prostě podle toho, co vám vlastně ten systém umožňuje, pokud tam třeba není mezikrok, sourcey jako zdroje a podobně, ty si to můžete jako nastavit, jo? Že nemusíte vlastně pracovat s tím, co tam je defaultně nastavený od providera nebo od výrobce, ale vlastně si to můžete upravit tak, aby vlastně vám to dávalo tu zpětnou vazbu. Jo? Takže tady je vlastně velký gro informací, kterých můžete čerpat a samozřejmě ta spojitost s tím marketingem není náhodou. Jo? Samozřejmě spojovat klasický marketing a revenue marketing, to je trošku něco jiného, k tomu se dostaneme někdy později. Ale rozhodně ta segmentace je naprostý základ vůbec pro nějaký cílení, nějaký targeting a podobně.
Když se podíváme na tu správnou cenu, zase pro každého je to trošičku něco jiného a obecně jakoby cenotvorba, taky se tomu říká jako dynamická cenotvorba nebo dynamický balíčkování, je poměrně velký téma a docela jsme se hodně v tomto posunuli. To, co vlastně pro spoustu lidí nebo pro spoustu hoteliérů je to nejtěžší, vlastně dokázat ve vztahu k tomu času, kde tady vlastně vidíme hnedka ten správný čas, jo? Protože právě ten správný čas a nastavení té správné hladiny, od které vlastně začínáme prodávat, je to nejzásadnější. My víme, že vlastně revenue management je postavený na poptávkové cenotvorbě a umět prostě přesně vychytat takový ten moment, jo, ten bod toho zlomu, kde jak to nastavit, to už je právě to umění, ale od toho tady právě ten revenue management je. No a samozřejmě distribuční cesta. Určitě nechci, abychom se tady zvrhli jenom čistě do diskuze na témata být či nebýt na OTA a na kterých a jak a cak. k tomu se nějakým způsobem dopracujeme později. Ale samozřejmě ano, hledáme tu distribuční cestu, která má co nejnižší náklad vlastně na ten pokoj. Na druhou stranu to, co tady hraje určitě i velkou roli, je vlastně ten určitý poměr těch zdrojů. Jo? Nejenom poměr těch segmentů, ale poměr i těch zdrojů, protože určitě nikdo z vás nepracuje pouze s jedním typem klienta. Je to velký riziko samozřejmě. Takže tady to máme ještě v textové podobě, kdyby někdo neměl rád piktogramy. To vlastně revenue manažer znamená opravdu začít přemýšlet nejenom tedy o tržbách a tvoření tržeb jiným způsobem. Co je zajímavé, že i když vlastně všichni revenue manažeři a nebo kdo vlastně v té pozici pracuje, nemusí to být čistě jenom revenue manažer, těch pozic je celá řada osobnosti revenue manažera, se pověnujeme v nějakém z příštích dílů, tak tam je zajímavá jedna věc, že vlastně, když všichni máme stejný cíl, to znamená generovat co nejvyšší tržby s co nejnižšími náklady, nejenom tedy na náklady na distribuci, ale celkově vlastně dokážeme ovlivňovat variabilní náklady, tak každý vlastně, je to jako když máte otisky prstů, jo? Vlastně každý revenue manažer tu cestu, jak se k tomu vlastně jako dopracuje, k těm výsledkům, má trochu jinou. Já třeba tím, že už jsem v tom poměrně jakoby i dlouhou dobu, říkám, každý máme nějakou prostě pracovní uchylku. Já vlastně, když vlezu do hotelu nebo do jakéhokoliv ubytovacího zařízení, tak už v zásadě jako v lobby jsem schopná, nebo ještě vlastně možná, než vlezu do toho hotelu, tak už vlastně vnímám jako jeho potenciál. A samozřejmě, než jdeme ke klientovi, tak my už máme dávno udělanou svoji externí analýzu, to znamená, my už vlastně ten potenciál samozřejmě víme a víme, kde by vlastně mohl být a potom vlastně v rámci té komunikace už jenom čekáme a zjišťujeme, čeho všeho vlastně už si je klient vědom, kde vlastně můžeme začít pracovat a případně kam ho dokážeme posunout jakoby dál. Ale já vlastně už, když vlezu do toho lobby, tak dokážu vlastně říct, jaký by měl dosahovat průměrné ceny, jaká by tady měla být průměrná obsazenost, jaký budou tržby, jaký budou celkový tržby a tak dále a tak dále. Takže pak je zajímavý, když se na to samozřejmě dívám na Excelu. Jituš, jak to máš ty, když vlezeš do hotelu, šup, jak to je? No tak já to teda takhle ještě nemám. Možná přijde, se přijde, ale po 20 letech to přijde. Ale já zase jsem takovej možná trošičku asi úchyl na lidi. Takže já koukám ani ne tak na ten prostor, jako prostě na to, kdo tam je. A já úplně asi vždycky už úplně jako od dveří, nebo mi přijde, že se tak jako do těch hotelů plížím a sleduju už od těch dveří, jestli ta recepční, když tam bude, tak jestli už se usmívá. Jo, anebo jestli to je taková ta jako, tak zase někdo přišel. Jo, takže a nebo tak ideálně, aby se stala neviditelnou, ani dosi nevšiml. No. Tak na druhou stranu, hele, jsou tady self-check-in kiosky a podobně, takže i těmto osobnostem bude pomozeno. Ale máš pravdu. A určitě jsme všichni zažili, a to teda musím říct, že to je něco, kdy se mi prostě fakt jako otvírá s prominutím kudla v kapse. Když jdu dělat někam rezervaci,
Všichni známe ty standardní procesy a samozřejmě my, co jsme v tom oboru, tak ty procesy máme jasně daný, ale každý z nás prostě zvedne ten telefon a zavolá si napřímo do toho hotelu. A to, co mě může úplně jako rozstřelit, i když se s ním jako domluvím prostě, že jo, všichni víme, kde se platí, jaký marže, z čeho, co a jak. A když vás vlastně ta recepční nebo ten recepční úplně odpálkuje tím, že tak si to udělejte jako online. A pozor, ne na vlastním webu. Jo. Ale všichni víme, kam nás ten člověk pošle. Jo. Na kterou stránku. A to, já upřímně řešeno jako nevím, nakolik si třeba tady toho jsou vědomí třeba manažeři nebo majitelé nebo ředitelé. Ale za sebe mohu potvrdit, že to je poměrně častý jev. Stále ještě bohužel. Co ty, už jak ty to vnímáš? Já to tak vidím taky a strašně jsem s tím bojovala, protože samozřejmě jsem měla v malém hotelu, člověk má na starost vlastně víceméně všechno, takže jsem i školila nový recepční, zaučovala a myslím si, že tam možná je i trošičku zakopaný pes v tomhletom, protože ona ta běžná recepční kolikrát ani neví, proč by to neměla dělat. Takže tam je strašně důležitá ta edukace těch pracovníků na tom front officeu nebo na tom rezervačním oddělení, aby věděli proč. A nebo se třeba i nějakým způsobem, samozřejmě někde to jde v menších zařízeních, to jde ve větších, je to složitější, ale aby se trošičku třeba i mohli na tom podílet, na té strategii. Aby trochu do toho viděli a aby to nebyl pro ně jenom takový jako příkaz z hůry, protože samozřejmě nějakým způsobem oni taky cestují, oni jsou taky lidi, taky si rezervují někde pobyt, takže to prostředí těch otáček vlastně znají, je jim to příjemné a vědí, že tam dojdou k té ceně rychle, takže proč by tam vlastně toho hosta jako neposlali? Že já jsem tam bohužel, ale opravdu mluvím u malého hotelu, u toho velkého, doufám, že to tak není. Tam jsem viděla opravdu tady tenhle ten problém, že z nevědomosti, ale potom, když už se to děvčatům vysvětlilo, tak vlastně jsme došli do toho bodu, aha. A pak, když se k tomu přidají ještě další věci, jako že ona s tím může upsellingem vydělat, ale to už předbíhám. No, už se dostáváme trošku k dalším tématům, ale určitě se k ním postupně dopracujeme taky. Přesně tak. V okamžiku, kdy vlastně ten náš tým, ty naši kolegové, všichni a teďka prostě v zásadě prosím vás kdokoliv, kdo přichází do přímého styku s hostem, ví to proč, tak se mu potom mnohem s nás vlastně na spoustu věcí jako reaguje a hlavně na ně reaguje trochu jinak. Jo. Ono samozřejmě vyjet z těch zaběhnutých kolejí je někdy jakoby těžší, ale ne rozhodně neřešitelný. Když bychom se na to podívali, protože my už teda jsme si řekli, že víme, že samozřejmě revenue management vychází z poptávky obecně, ale pojďme se na to podívat trošičku podrobněji, co je vlastně to specifické na tom revenue managementu, proč vlastně to takhle jakoby vzniklo. Není to rozhodně žádná česká novinka, to know-how jsem přišlo z Ameriky už někdy v 70. 80. letech, k nám do republiky, do Čech, tedy konkrétně doputovalo až po revoluci, koncem vlastně 90. let, respektive na přelomu milénia. Vím to, byla jsem první česká revenue manažerka v rámci Intercontinental Hotel Group. A tenkrát vlastně ty informace nešly jakoby někde jen tak jakoby získat, nebylo to snadné. A bylo to hodně v plenkách. Nicméně dneska jsme se už posunuli mnohem, mnohem dál a hodně na to reagují i systémy. Co je vlastně to specifické na revenue managementu, je to, že vlastně i tím, že pracujeme ve službách, dobře, prodáváme služby i produkty, tak ale jako neprodaný pokoj dneska, já ho zítra dvakrát neprodám. Jo. Takže tady máme tu obrovskou pomíjivost a logicky to vlastně jde ruku v ruce s tím, že to, co prodáváme, tak musíme prodávat předem. Jo. Všichni víme, že jako walk-in je fajn, ale nezachrání nás a jsou lokality, kde o Volkina nezakopnete, jak je rok dlouhý. A ne každý má hotel na Václaváku, aby tam nějaký Volkin přišel, ale rozhodně víme, že to je
úplně mikrosegment, který nám rozhodně tržby neudělá. To znamená, my se musíme soustředit právě na to všechno ostatní a dokázat vlastně vysledovat i ten časový předstih, kdy nám který typ poptávky, který typ segmentů vlastně ty rezervace posílá. To, co je poměrně náročný u nás, já bych tady nejradši úplně vyškrtla to slovíčko relativně, protože my tu fixní kapacitu máme docela jakoby v kontextu třeba i s ostatními, kdo vlastně pracují s revenue managementem, tak ji máme asi jednu, řekněme, z nejfixnějších. To, čím si dokážeme trochu pomoci, jsou třeba přistýlky, ale i ty mají samozřejmě svůj limit. A to je vlastně to, k čemu nás vede, že je potřeba opravdu pracovat s chytrým překněhováním. Je to takový hodně diskutabilní téma, vím, že recepční mě v tuhle chvíli nenávidí, ale je to tak. Prostě když revenue manažer nebude dělat dobře svoji práci, přicházíme meziročně zhruba o 20% tržeb, který bychom vlastně mohli mít navíc. A samozřejmě chytrý překněhování, a právě proto je to chytrý překněhování, spolupracuje s tou možností, vlastně tady vidíme dole předpovídání poptávky, ten forecasting. Já když dokážu dobře prognozovat, to znamená, že v ty systémy šlapou tak, jak šlapat mají a jsou do nich ty informace zadané správně tak, jak mají být zadány, tak já jsem schopná vlastně prognozovat s 97% přesností. To znamená, cílem, prosím vás, není stěhovat hosta, ale naplnit kapacitu hotelu za co nejvyšší cenu. Jo? Takže to je prostě hlavní práce revenue manažera a ano, jsme různý osobnosti, to znamená, někdo je takový víc jako risky going a někdo je takový to playing safe side, jo, ale tam potom se těžko něco maximalizuje. Máme tady velmi vysoký podíl fixních nákladů versus variabilní náklady. Variabilní náklady víme, že čím ovlivníme jedině obsazeností, ať už nahoru nebo dolů. A ty fixní náklady uvádí se, že ten poměr bývá často v průměru někde 80 ku 20. Jo. Já jsem se setkala, když hotel byl úplně super eco bio, prostě šedá voda, soláry, prostě všechno možné, co si dokážete vymyslet, na zelený louce, zateplený prostě třídílný okna a tak dále, tak jsme se dostali na fixní náklady okolo 70%. Jo. Ale samozřejmě, když se podíváme, nechci si brát do pusy pořád Prahu, ale tak sedíme tady teďka, natáčíme, takže ano, když prostě máte obecně třeba historickou budovu, to nemusí být jenom Praha, prostě stačí jakýkoliv historický centrum jakýhokoliv města, tak tam jsme v nákladech ve fixu třeba na 90%. A teď si vemte, že my vlastně na těch 90% toho fixu musíme vydělat. A ještě víme, že díky sezónnosti my vlastně musíme ty peníze vydělat během 8, maximálně 9 měsíců v roce, abychom vydělali na celých 12 měsíců. Jo. Takže to není úplně jako legrace a o to samozřejmě důležitější je dobře vlastně ten revenue management a celkově to řízení těch financí uchopit. Cenová diferenciace produktů, tady když bych to třeba zjednodušila, tak samozřejmě dokážeme pracovat třeba s různými kategoriemi pokojů, pracovat s tou cenou v čase, takže nám to dává i prostor pro upselling. A správně uchopený upselling je to třeba zrovna, co bych doporučila a to, co třeba tady pokulháváme, třeba Česká republika versus třeba zahraničí, tam pochopili, že třeba zrovna téma upsellingu je něco, co se má školit periodicky. Není to o tom, že by ty zaměstnanci se dozvěděli třeba nutně něco nového, ale oni velice rádi a rychle zapomínají, že ten upselling nebo cross-selling je potřeba dělat, případně upgrading podle toho, v jaký jsme fázi jakoby sezóny. A zase je to něco, co nám přináší podle toho, jestli jsme 3, 4, 5 hvězda, tak nám to vlastně navyšuje průměrnou cenu a hlavně dodateční tržby zase skoro až o 20%, jo, když děláme nebo neděláme. Jít už máš tady k tomu nějakou vlastní zkušenost v rámci třeba těch hotelů, kdy jste pracovali nebo nepracovali v rámci upsellu? Určitě, já jsem tím, že jsem začínala na rezervačním, tak já jsem samozřejmě prošla několika školeními na upselling. Mně se teda tehdy v tom hotelu tureckém absolvovalo velice dobře, protože kdo by nechtěl místo standardního pokoje v hlavní budově vilku s bazénem přímo hnedka u vchodu, že jo? Tak tam se absolvovalo docela pěkně. Ale nad čím jsem teďka přemýšlela, tak bylo to, že on někdy
Ten provozovatel toho ubytovacího zařízení, zvlášť, že je to třeba menší hotel, tak někdy ani v takové té svojí možná provozní slepotě nevidí, že tam je prostor pro tu diferenciaci. Že jemu přijdou ty pokoje vlastně v podstatě všechny stejné a vůbec ho to nenapadne. A teď se na to podíváme a pak zjistíme, jo, ale tehle ten má prostě úplně ošklivý výhled tady někde do na nějakou pozdě. zástavbu, tady tehle a ten má vlastně střešní okno a tady tenhle má francouzský okno a tady tenhle ten má dokonce balkón. Takže někdy se vůbec jako setkávám s tím, že nad tím ani jako základně není uvažováno a najednou se udělá ta diferenciace, najednou se udělají ty různé druhy pokojů. A může to být opravdu u maličkého hotelu, kde třeba těch pokojů je 5, můžou se nějak hezky nazvat. A hned je to úplně o něčem jiném. A pak už je to hrozně velká radost jako koukat se na to, jak ty tržby krásně rostou. Je to tak. Dneska už ty systémy docela umožňují i dobře jakoby sledovat, trackovat vlastně ten rozdíl, jestli upsell proběhl nebo neproběhl. A dneska jsme vlastně schopni i ten upselling dělat vlastně už automatizovaně díky jakoby technologiím, ale v konečném důsledku je to stejně člověk, protože ono upřímně, jak jsi říkala, že jsi prošla na rezervacích tímhletím, dělat upselling na rezervacích je samozřejmě mnohem těžší, než ho dělat potom na recepci, jo? Protože samozřejmě face to face se ten upsell dělá úplně jakoby jinak, ale nám třeba hodně často pomohlo to, že už jenom to, že o tom ten rezervační kolega hovořil a naťukl toho klienta. Dobře, třeba to v tu chvíli neklaplo, ale dal poznámku, dal koment, že třeba bylo nabídnuto to a to za tolik a za tolik. A stačí, když to ten recepční už pak jenom zopakuje. Jo? A pak se samozřejmě podělí o odměnu. Férově. Tak. Vlastně další vlastně oblast, která tady vlastně hraje obrovskou roli právě z pohledu revenue managementu a následného revenue marketingu, je vlastně možnost segmentovat trh. Je to trošičku něco jiného, než to, co známe z marketingu, jakoby persony, nebo dneska se tomu říkají avataři a podobně. To je zase jako trošičku malinko jinak, ale my se na to z pohledu revenue managementu díváme trošičku jiným způsobem, ale to neznamená, že tam ta symbioza samozřejmě s tím marketingem nebo to, čemu my říkáme revenue marketing, že by tam nebyla. A je to rozhodně gro a vždycky tvrdím, že samozřejmě ten kvalitní výstup může být jenom tehdy, pokud tam máte kvalitní vstup. To znamená, tady bych opravdu apelovala na všechny, kdo nějakým způsobem vlastně pracujete s rezervacema a zadáváte ty informace do PMSek, do hotelového systému. Prosím, fakt tam uvádějte všechny informace, které jsou potřeba, protože pro vás to možná nehraje roli, ale na vás závisí potom několik dalších oddělení a úseků a dalších mnoho pracovních kroků, kde vlastně bez těch správně zadaných informací, a není to buzerace, jo, prostě opravdu je to hodně potřeba pro tu následnou práci, tak prosím, buďte poctiví v tomhletom. Já vlastně, než se to ten můj tým třeba naučil, tak jsem si každý ráno vyjížděla new reservations v rámci tehdejšího PMSka a vždycky, když jsem tam prostě viděla, že tam nějaký ty informace chybí, šup, honem zpátky přesně, že jo, podle zkratky vidíte, kdo tu danou rezervaci vlastně do toho systému zadával. Vždycky k tomu má nějaký třeba písemný podklad, z mailu nebo z online a podobně a doplnit, jo, všechno, co víme. Nejpozději samozřejmě se ty informace dají doplnit při check-inu, jo, takže to, co chybí a nebyl schopen vlastně vyzjistit váš rezervační kolega, tak na recepci ty informace dovyzjistíte určitě, jo. Teď už je úplně jakoby jedno, jestli to nutně využijeme jenom v rámci toho daného konkrétního i pobytu, ale ono to má pro nás obrovskou cenu, je to cenná informace i potom zpětně, když cokoliv vyhodnocujeme. Jo? Takže nikdy není pozdě, jsem chtěla říct, vlastně ten profil toho hosta a tu kartu, tu rezervační, protože ono v každém PMSku se to jmenuje trošičku jinak, opravdu poctivě vyplňovat.
No a možnost předpovídání poptávky. Tady už si potřebujeme trošičku pomoc nejenom, řekněme, kvalitním reportingem v rámci hotelových systémů. Řetězce, ty pracují samozřejmě i s revenue management systémy, kde je to ještě o několik levelů jakoby dál, ale mám to vyzkoušeno i v Excelu, protože jsem taky nevždy měla vlastně k dispozici revenue management systém. I s Excelem se dokážete dostat na přesnost prognozovat na 97%. Jo, takže samozřejmě dneska ta doba aktuálně je taková trošičku divočejší a dneska prognozujeme trošičku s křišťálovou koulí nebo možná čteme z čajových lístků, nevím, ale rozhodně první prognoza je náš rozpočet. Takže jsme téměř na sklonku roku 2023 a zajímavý je, že vlastně když byla tady ta první krize v roce 2008, tak mám pocit, že tenkrát drtivá práce, kterou jsme tenkrát nejčastěji vlastně dělali na základě zakázek, byla vlastně tvorba rozpočtu. Jo. Protože přesně jak si říkala i tuž, často to hoteliéři bohužel začali řešit až v momentě, kdy to najednou cash flow přestalo jako téct. A pak se vlastně začali hledat a zkoumat ty různý poměry a skupiny segmentů a jak to tam funguje a jak to bylo historicky a jak by to mohlo vlastně vypadat do budoucna a můžeme si to řídit a nemůžeme si to řídit, ano, můžeme si to řídit, jo. Takže teďka vlastně je to zase opět velký téma a je skvělý, pokud se i v tomhle ohledu dokážeme potom samozřejmě edukovat. Z toho vlastně předcházejícího slajdu nám logicky vyplývají základní oblasti, nejsou jediný, ale jsou to ty nosní kameny, které vlastně jsou součástí toho revenue managementu. První klíčový alfa omega, čím vždycky začínáme, je samozřejmě segmentace trhu. Má to svoje nepsané nebo i psané pravidla. My se více tady tomu věnujeme na kurzu, na základním kurzu revenue management 1.2, kde vlastně učíme a vysvětlujeme, jakým způsobem jde uchopit vlastně práci se segmentací a hlavně jak třeba sledovat ty určitý poměry, jaký jsou třeba doporučení v rámci těch jednotlivých poměrů těch skupin segmentů, tak aby to tomu hotelu vydělávalo co nejvíc a tak dále. Další vlastně oblast je právě ta prognoza poptávky, kde vlastně nemůžeme oddělit budgeting a forecasting, to znamená rozpočtování od prognozování. Jo, to je vlastně ruku v ruce, akorát tam vlastně jediné, co řešíme, jsou ty časové horizonty. Jo. A někdo prostě rozpočtuje na klasický kalendářní rok, někdo prostě rozpočtuje rolling způsobem, vždycky na 13. měsíc přidává vlastně jakoby pořád perpetuum mobile dopředu. Určitě není od věci, pokud jste větší zařízení, plánujete investice, dělejte si aspoň 3-letý výhledy, ideálně 5-letý výhledy. Jo, kdo je generace jako já, tak si pamatuje ještě 5-letky, ale oni samozřejmě mají ekonomický background, má to svůj smysl. Cenotvorba sama o sobě je obrovský téma a hodně právě se váže na vlastně na ten čas a na ty segmenty. Překněhování, prosím vás, já bych nerada, aby třeba, já vždycky říkám i na kurzech, jo. Já bych nerada, když se vás potom někdo třeba zeptá, prosím tě, o čem jako je ten revenue management, co jsme tam jako dělali na tom kurzu nebo takhle, nebo co to vlastně je ten revenue management, o čem to je, a řeknu, prosím tě, musíš jako přebouchávat, musíš to překněhovat, jako jinak to jako nejde, jo. Prosím vás. Smart overbooking je vlastně technika, taktika, kterou nikdy nezačínáte, jo. Tu si nechte až jako pokročilejší techniku v okamžiku, kdy jste opravdu, jste si jistý, že v systému máte všechny informace, které vám dávají tu zpětnou vazbu, že jste si jistý, že máte podchycený prognózování, tak potom začnete dělat smart overbooking. Jo? Do té doby opravdu jeďte na jistotu. Ano, víme, každý je specifický. Chápu, že prostě pokud jste hotel uprostřed ničeho, tak asi není úplně kam nutně stěhovat, ale i tak se s tím dá pracovat. A jak říkám, to není primárně cílem. Jo, cílem je, že pokud jsem minus 15, tak mám napočítáno, že mám tolik nedojezdů a tolik storen s tím časovým předstihem, že v den D nejsem žádný ani minus 1. Jo. Co mě může vzteknout nejvíc? Když někdo ze strachu, aby jsme
aby jsme nebyli jako v mínusu. A teoreticky by tam to stěhování hrozilo, tak ze strachu vystěhuje hnedka první lidi, kteří přijdou do hotelu. Já tam potom ráno přijdu a zjistím, že jsme skončili plus dva, protože byly dva nedojezdy. Jo. To je prostě moment, kdy mám totální pocit marnosti své práce. Jitka se usmívá, takže to zná, tuhle situaci určitě. Já bych se to zažil jako každý revenue manažer tohleto. Přesně tak, no. Jako, to jsou, když to do toho prostě jaký... noční recepční hodí vidle, protože... Třeba. To jsou takové vzpomínky, no. Jo, jo, takový jako deja vu, ale jako jasně, člověk jako se tomu asi na jednu stranu možná nemůže divit. Obecně, vážení kolegové, máme vyzkoušenou jednu věc. Čím asertivnější přístup ke stěhování máte, tím hladší průběh celého procesu je. Naopak, pokud se v tom necítíte v kramflecích, vždycky v tom týmu je někdo z kolegů, komu... Nejenom, že já netvrdím, že ho to baví, prosím vás, jo? Ono to samozřejmě není jako příjemná situace, když na to dojde, ale někdo prostě, kdo tomu má obecně blíž, to je úplně to stejné jako s upsellem, jo? Někomu prostě to jde jak po másle, baví ho to, chce si s těma lidma povídat, sledovat jejich potřeby a zájmy a někdo zase prostě bude skvělej v tom, že si sedne do back officeu a dá dohromady prostě veškerou administrativu, jo? Takže pak je to o tom, jak se v rámci těch týmů samozřejmě domluvíte, ale pokud víte, že vám reálně třeba to stěhování v ten den opravdu jako už hrozí, jo? My to statisticky sledujeme dlouhodobě a v průměru ze všech 10 situací, kdy reálně, ale opravdu reálně hrozí, že stěhovat budete, tak se stěhuje maximálně jednou. Jo? Jak se říká, strach má velký oči. Takže říkám, nebojte se toho, ale jak říkám, jsou samozřejmě situace, jako třeba na Silvestra si taky na hrdinu hrát nebudu. Jo? Tam prostě jedu na jistotu. Takže tím určitě nezačínejte. Alokace a řízení kapacity, což je v zásadě vlastně ta každodenní práce, to je ten yielding. Jo? My se tady občas jakoby i zarážíme nad pojmem vlastně někdo zaměňuje yielding revenue nebo tvrdí, že yielding je to též, co revenue, prosím vás, není, jako yielding je součástí revenue managementu. Už jsem slyšela i názory, že vlastně yielding dělají aerolinky a my děláme revenue a naopak, jo, prosím vás, ne, takhle ne. To, že to know-how vlastně nejvíc vlastně to rozšíření know-how vůbec o tom principu, vlastně jakým způsobem vlastně pracovat s tou cenou a s tou kapacitou, se o to nejvíc zasloužili American Airlines, to je pravda, ruku v ruce s chainem Marriott, to je taky pravda, ale jak říkám, stačí prostě jenom vědět, že yielding je součástí toho celého balíku vlastně toho revenue managementu. No a neposledním a velkým tématem jsou obecně informační a jakékoliv systémy a technologie. Mě vždycky úplně vydrtí otázka, paní Jenčková, prosím vás, a jaký PMSko je nejlepší? Jo? Jitka se směje, takže to zná taky moc dobře. Prosím vás, takhle, za prvý já to nebudu nikdy jmenovat, protože máme dobrý vztahy se všema a samozřejmě v rámci klientů musíme umět se všema systémama, který v tuhletu chvíli na trhu jsou. A my víme, který systém je nejlepší, ale on není nejlepší pro vás. Jo. Takže proto i doporučuji se tomuto tématu trošičku pověnovat obecně, protože když pochopíte ty základní principy toho revenue managementu, tak se mě na to vlastně vůbec nemusíte ptát. Jo. Protože není neobvyklý, když třeba otvíráte nový hotel, tak si pořídíte nějaký systém. Mě teda často fascinuje jedna věc. Často hoteliéři nebo majitele nebo investoři, to je jedno, jak jim teďka budeme říkat, nemají problém dát 70 tisíc korun za designový křesílko, ale potom se vlastně kroutí, když mají dát 30 tisíc za setup třeba hotelového systému. Prosím vás, hotelový systém je něco, co vám má pomáhat vydělávat peníze. Je to vlastně nástroj, se kterým budete pracovat na každodenní bázi. Jo. Ano, a prosím vás, je to nástroj. Jo? To znamená, tady bych ještě ráda řekla to, že neexistuje zatím žádný systém na světě, který by něco dělal za vás. Jo? Zatím ještě pořád, a nevíme, kam nás jednou dovede umělá inteligence, ale tím mozkem zůstáváte vy. Jo? Systém je nástroj pořád jenom. Jo? Důležitý, úžasný, skvělý, ale furt je to jenom nástroj. Jo? Takže tak. A není jako nic zvláštního, že vlastně hotel postupně jak roste, i třeba co se týká nějaký manažerské náročnosti a podobně,
tak třeba po 2, po 3 letech ten systém vymění za jiný. To se může stát, jo. Nebo se vám třeba otevřou nové možnosti, otevřete třeba, rozšíříte gastro, nebo pořídíte spáčko a podobně. A najednou prostě budete hledat jiný systém, který zase bude v rámci interfejsu líp komunikovat vlastně zase s těmi dalšími systémy, jo. Takže, jak říkám, tomu se věnujeme okrajově na kurzu, ale jinak je to častý téma, je to většinou jedno z prvních témat, když jdeme řešit cokoliv konzultačně, tak samozřejmě jedna z oblastí, který se vždycky pověnujeme, je nějaký systém. A mohu vám ze své praxe říct, a určitě, kdyby tady dneska s náma byl Pavel, tak to potvrdí taky, každý systém jde trošičku obejít a upravit tak, Jitka se opět usmívá, ano, jde upravit tak, aby vám dával tu zpětnou vazbu v té podobě, jak potřebujete. A když už to jinak nejde, tak prostě máte Excel. Jo. Prosím vás, všechno je lepší než tuška, papír a papírový štafle. Jo. Já jsem myslela, že se s nima za svý praxe nepotkám nikdy, protože já jsem kdysi dávno ještě v Hiltonu vlastně pracovala začínala jsem na Fideliu, ale ještě Black and White, prostě jo, MS-DOS, Ježíšmarja. Ale prostě furt to byl jakoby systém skvělej a je. Ale jako před nevím kolik let je to zpátky, v regionu jsem se potkala opravdu s plachtou, jo, tuška, papír, pastelky, jo, guma, šup a jelo se. A velice rychle od toho potom ustoupili, když jsme jim vlastně řekli, že to jediné, co jim vlastně ten papír dá za informaci, je to, kdy mají nebo nemají obsazeno. A to je přesně ta jediná informace, kterou tím vlastně jako získáte. Jo? A ještě možná za kolik. A stejně pokud s tím dál nepracujete, alespoň v Excelu, tak žádnou další zpětnou vazbu nezískáte. Jo? Takže určitě dbejte výběru vlastně těch systémů, tak, aby vám opravdu dobře sloužili, dobře pomáhali, aby se vám s nima dobře pracovalo. A chápu, že změnit a přecházet na jiný systém je náročnější, to víme, ten integrační proces je v řádu několika měsíců, než si to všechno sedne, ale určitě jako věnujte pozornost tomu, aby ten systém vám ladil, vašim potřebám, jo, a ne to, jestli o tom někdo říká tohle nebo tohle, jo. Ty tu už máš něco k systému, protože to je takový jako, nechci říkat jako horký téma, neustálý, nehledě na to, že ty systémy se co 6 měsíců někam posouvají, takže člověk pořád musí sledovat, co se tam děje, neděje a co už to umí a co novýho to umí a co už tam zase jako nefunguje a bylo to nahrazeno něčím jiným někde jinde. Určitě. Já teda miluju všechny technologie a všechny automatizace, takže hrozně, hrozně ráda tohleto sleduju. Ale já jsem chtěla říct, nebo ty si to samozřejmě už zmínila, ale já možná ještě se k tomu jako přidám a ještě to jako vypíchnu. Nebojte se vyměnit systém, pokud vám nefunguje. Je to náročný proces, ale a samozřejmě říkali jsme, že každý systém se dá ohnout, ale prostě pozor na to, abyste to neohýbali zas až jako moc a vlastně se tím nějakým způsobem nezasekávali a nebrzdili, protože taky jsem se setkala s tím názorem, a když tohle to už tady máme, nevím, dosaďte si kolik let, no jo, ale před těma x lety vy jste byli třeba hotel zaměřený na úplně jinou klientelu, úplně jiným způsobem a samozřejmě i třeba může se stát, že ten váš systém zrovna nejde úplně dobře s dobou, takže nebát se tohohle. Děkuju za ten komentář a ano, souvisí to i s tím, že samozřejmě hotelový systém neboli PMSko není samozřejmě zdaleka jediná technologie, kterou vlastně na hotelu používáme nebo v rámci ubytovacího zařízení. Těch interfejsů, na který jsme vlastně napojení, je celá řada. Pak jenom otázka, jestli teda potřebujeme jednostranný nebo oboustranný interface. Já bych u těch oboustranných mnohdy byla opatrnější, obzvlášť jako na začátku, ale jde o to, že přesně najednou se změní klientela, budeš potřebovat prostě pracovat víc s packagema a najednou prostě už potřebuješ jiný systém, jo, který bude třeba pro tuhletu práci jakoby vhodnější. A nebo se změní nějaký další okolnosti, jakým způsobem se vlastně dostat na ten online svět. Změníte channel manager nebo prostě budete pracovat s něčím dalším a šup, ale prostě už budete vědět, že asi budete chtít trošičku jiný PMSko. Často mi lidi teda zaměňujou terminologicky rezervační a hotelový systém.
rezervační systém je vlastně Booking Engine, to je vlastně to, co máte na vašem webu, jo, jak je tam takový to Book Now, jo, tak tam vlastně máte schovaný vlastně váš rezervační systém, ale hotelový systém, to je to srdce toho, to, co máte inside, to, co máte ve vašem hotelu, a kde vlastně máte všechny informace, které potřebujete. Buď to máte propojený přímo do účetnictví, nebo nemáte, to prostě tam zase záleží jakoby různý cesty, jestli tam máte fakturační moduly a tak. A další propojky třeba s gastrem, se spáčkem a s dalšími. Ale samozřejmě není to jenom právě o tom PMSku jako takovým, ale i to, jak se s tím PMSkem pracuje v tom celém prostředí toho onlineu, co vlastně potřebujeme obhospodařovat. Jo. A jak říkala Jitka, nebuďte líní, když prostě najednou naznáte, že jste možná dorostli nějakého levelu a potřebujete se posunout někam dál, tak to prostě udělejte. Já bych tady možná ještě jenom nakousla jednu věc. Samozřejmě revenue management, jak už tady bylo vlastně nadhozeno před chviličkou, není jenom jakoby tématem zdaleka na ubytovací kapacit. Primárně s tím přišly aerolinky. A ty důvody zase byly o tom, že vlastně se chtělo nějakým způsobem vyrovnávat vlastně časovou flexibilitu a neflexibilitu a cenovou senzitivitu a nesenzitivitu. Jo? K tomu se dostaneme za chvíli. Ale co by bylo fajn, možná si právě uvědomit i ty naše limity, právě co se týká hlavně té kapacity. Jo? Že to je jakoby opravdu velký téma a to je náš absolutní strop. To je ta naše konstanta. Jo? My, když se potom budeme do budoucna bavit o ukazatelích třeba, který je potřeba sledovat, nebo který je fajn sledovat, abychom věděli, jak si stojíme, tak právě zrovna ta naše kapacita je dost limitní. Prostě jako pokoj si jako nepřistavíme jako do týdne, jo, ani do 3 měsíců. Možná tady bude někdo na onlineu, kdo řekne, no, ale my máme jako velký pozemky a my tam prostě naházíme stany jako v létě, jako v pohodě. Hele, může být, jo. Glamping je sexy, je to fajn, ale tohle to asi úplně někdy jako v centru města úplně neklapne. Takže ano, zažili jsme tady před více než 20 lety, kdy tady byly velký dvě akce po sobě, že lidi v Praze spali i na lehátkách okolo bazénu a byla to jako velká akce, jo. A furt lepší než pod mostem. A stěhovalo se do Berouna. A musím říct, že ty lidi v autobuse, když míjeli takhle končící jakoby cedulku z Prahou, znervozněli. Ale bylo to velmi výjimečný období a byli jsme rádi, že vůbec ty lidi máme kam poslat. Kam tím sleduju? Samozřejmě aerolinky zcela běžně právě třeba pracují s překníhováváním kapacity, klidně i dvojnásobně v rámci sezóny, protože oni to mají taky velmi dobře spočítaný. Oni mají velmi sofistikované systémy, to, čemu vlastně říkáme revenue management systém. Ale mají třeba možnost, když je zvýšená poptávka, ať už teda v konkrétním třeba regionu nebo lokalitě, nebo v konkrétní samozřejmě sezóně, že oni vlastně až do limitu, který vlastně limituje samozřejmě počet slotů na tom letišti, jo, odletu, příletu a tak dále, tak vlastně případně jsou schopni to letadlo otočit dvakrát, jo, když je nejhůř. Jo? S nějakým časovým zpožděním, třeba si 4 hodiny počkáte, jo? Nebo se to realokuje, ten let od někud někam, ale to řešení je nějaký, ale my ho nemáme. Jo? Prostě my jsme vlastně ten poslední článek v tom řetězci, řekněme. To znamená, my když to vlastně fakt překníhujeme, tak už potom nespočítáme to dobře, tak musíme stěhovat. Jo? A jediný, čím si opravdu můžeme pomoct, jsou třeba ty navýšený, že tam dáme třeba přistýlku, ale tam jsme zase limitovaný počtama metrů čtverečních a tak dále. Vlastně podobně to mají, nechci říkat snadný, prosím vás, jo. Určitě, kdyby tady teďka byl nějaký zástupce půjčovny aut, tak bude tvrdit taky, že ne. Ale tam je zase třeba výhoda v tom zase, že když se zvýší poptávka v nějaké lokalitě, tak ty auta prostě realokujou. Ano, nedostanete 6 lidí do 4-místního auta, to samozřejmě ne, jo. V tom ten limit mají. Ale zase můžou jakoby přesouvat ty kapacity, jo. Já si ten hotel, pokud teda nemám hotel na kolečkách nebo botel, tak jsem prostě upíchnutá tam, kde jsem v té lokalitě, hotovo, tečka 20, nic s tím neudělám, jo. Všimněte si třeba kina, ale spíš divadla, jakým způsobem oni nafukují kapacitu. Tam je to krásný, já chodím ráda do divadla, ale musím říct, že už jsem to snad nezažila nikdy jinak než tak, že vždycky na každé straně řady jsou přidaný normálně dřevěný židličky. Jo?
A někdy i víc dřevěných židliček. Jo? Prostě čím širší ty schody okolo jsou, tak tím je to nabouchanější. Totéž, když třeba v loži, že jo, třeba standardně máte dvě židličky, tak ne, no, tam máte dvě řady, máte tam čtyři židličky. Jo? Takže všichni se snaží, když ta poptávka je, tak se tomu jako snažit vyhovět a tu kapacitu jakoby navýšit. Jo? Ale my právě nepracujeme nutně jenom s navýšením kapacity, co potřebujeme ne z pozice nutně počtu osob často, ale z pohledu počtu pokojů. Jo? A o to máme jakoby složitější, takže to spíš jenom takhle jsem chtěla do éteru trošičku apelovat potom, když už vlastně budete tak daleko, že opravdu prognozujete a pracujete s tou kapacitou opravdu jakoby i v rámci toho smart overbookingu, tak vlastně myslet i na tyhle ty věci. Napadá tě tady k tomu tématu něco, Jituš, co bys chtěla dodat? Ne, já, mě teďka jenom rezonuje v hlavě ty půjčovny aut, protože můj manžel kdysi pracoval pro půjčovnu aut. Aha. A já si úplně živě pamatuju, jak jsme prostě jeli navážet auta z jiný pobočky, protože prostě jsme to měli přebukovaný. Takže jako jsem se teďka zaciklila trošičku na tomhletom. Deja vu. No, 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 no. Tak tady aspoň je vidět, že si nevymýšlím a že se to tak opravdu jakoby děje, jo. Ale my tohle to prostě neuděláme, takže tím nechci jako, že tady jako brečet, že prostě to máme jako úkrutně těžký a jaký jsme jako chudáci a být tady jako v roli oběti, jak prostě hrozně těžký náš biznis je, jako je, ano, jo, není. Prostě je to jednoduchý. Já myslím, že kdokoliv, kdo sem přišel vlastně k nám úplně z jiný branže, málo kdo je takový držák, že to fakt dá, jo, protože ta práce je prostě opravdu jako náročná fyzicky, psychicky, mentálně, jako dlouhodobě na výdrž, pracujeme vlastně v době, kdy všichni ostatní prostě slaví svátky, jsou u rodin, jsou na víkend doma a podobně, prostě my jedeme fakt jenom 7/24/365 a děláme vlastně radost druhým lidem v době, kdy bychom si ji možná zasloužili taky. Ale tak zase v tom je ta krása jakoby toho našeho oboru, že ani kdo zase samozřejmě to nedělá takhle věčně, takže i my si samozřejmě máme prostor využít ten svůj čas pro sebe, ale není to samozřejmě jako snadný, to jako rozhodně ne. A o to víc mě mrzí, když vlastně ten náš obor je tak jako nepochopený a hodně podceňovaný, jo? Protože práce ve službách není o tom někomu posluhovat, ale sloužit. Jo, být ve službě. A už jenom to slyšíte, že to rezonuje, že to je prostě trošičku něco jiného. A byla bych ráda, aby ty věci se uváděly na pravou míru. Tak, této téma jsme si vlastně už dneska malinko nakousli. Samozřejmě v té množině by toho byla celá řada, ale možná pro někoho vizuálně pro představení, že opravdu jakoby yielding a revenue management nejsou jako dvě solo věci, ale že vlastně ta yieldovací část, to znamená ta každodenní rutinní práce s tou cenou a s tou kapacitou, jo. Ke všemu máme nádherný anglický výrazy samozřejmě, protože odtamtud to know-how přišlo, tak jenom vlastně pro vizuální představu. Jedno vlastně ze základních pravidel, které se vlastně pojí k revenue managementu, je účtovat zákazníkovi maximální možnou cenu, kterou je za danou službu v daný okamžik ochoten zaplatit. Já vím, že jako mikroekonomové tady teď jako křičeli, jako jaká cenová diskriminace, my víme, ano, třetího stupně, ale právě vlastně to je to krásné na té naší práci a to je vlastně ta věda, jo. Umět vlastně vychytat ten čas a tu cenu. Jo? Společně s tím segmentem. Jo? To je vlastně ta největší alchymie, kterou vlastně s tím vlastně každý pracujeme trochu jinak, byť jakoby sledujeme úplně stejný cíl. A tady vlastně, já to možná teďka posunu, tady, aby to bylo lépe vidět, vlastně i to vysvětlení, na čem vlastně vůbec jakoby stálo, ta vlastně stála ta původní myšlenka, nejenom teda American Airlines, byť teda od nich to vlastně jakoby vzešlo, bylo hodně rozpracováno do větší podrobností, kde vlastně pracujeme s tím, že se předpokládá, že pokud je někdo klasický turista, to znamená plánuje tu svoji cestu, tak je časově flexibilnější, ale zase je cenově senzibilnější. Jo. Korporáti
Ty prostě, když musí jet někam podepsat smlouvu, tak prostě musí jet, jo? To znamená, tam ta časová flexibilita taková není a je tam o něco menší cenová senzitivita, jo? Nebudeme teďka řešit to, prosím vás, o kolik se nám jako nutně liší ceny korporátů a leisure segmentu, protože zase všude se s tím pracuje malinko jinak, ale řekněme, že na této základním pravidle to nějakým způsobem vlastně ta myšlenka je postavená. Proto vlastně je tady i ten důvod, proč vlastně sledovat ty segmenty, protože já třeba tuším, že budu mít příklad 100-pokojový hotel a budu vědět, že 40% mý klientely jsou korporáti. Jo? To znamená, já budu vědět, že i když budu mít obrovský převis poptávek turistického charakteru nebo leisure charakteru, tak to nemůžu vybukovat celý. Protože já vím, že třeba týden předem mi tam doskáče těch zbývajících 40%. Jo? Teď jsem to teda hodně zjednodušila, že také to úplně přesně samozřejmě není, že to samozřejmě ještě rozdělujeme na individuály, skupiny a tak dále a ještě různý typy skupin a tam ten časový předstih je zase taky trošičku jiný. Ale pokud bych to měla zjednodušit tu myšlenku, jo, jak s tím vlastně pracovat a proč třeba ze strachu, abychom měli naplněno, jo, a proto právě děláme správně ty prognózy a sledujeme ty statistiky a tak dále, abychom věděli, co si můžeme kdy dovolit a kolik typů rezervací, pod jakým segmentem, za jakou cenu, v jaký čas si můžeme kdy dovolit přijmout. Jo, tak abychom v tom konečném důsledku tu kapacitu naplnili tím nejlepším koktejlem, tím mixem, jo, těch segmentů v rámci času a ceny. Bylo to jít už srozumitelný? No. Bylo to maximálně srozumitelné. To jsi říkala, jestli jsem se do toho už malinko nezacyklila, protože je to samozřejmě never ending jakoby téma, ale pro to pochopení toho, té základní myšlenky, která tam zatím jakoby je, proč vlastně jsme převzali i vlastně spoustu typů ceny. Zajímavý je, že když si vzpomínám, když se zaváděli early birds nebo advanced saver, nebo jak se tomu prostě, že on to má různý jako názvy, to znamená ty neflexibilní ceny, že teda dostali jste slevu poměrně zajímavou s delším časovým předstihem, ale bez možností změny nebo storna. To jsou ceny, které v zásadě, když kupujete letenku, nikdo nediskutuje o tom, že koupíte za tuhle tu cenu, rovnou vám to strhnou z kreditky a nikdo se s váma dál nebaví. Chci změnit jméno? Zaplať. Chci změnit termín? Tak to už je skoro levnější si koupit novou letenku. Jo? Ale tady u nás to vlastně bylo furt jako diskutovaný a hoteliéři se často báli s tím jako pracovat. A s těma advancema samozřejmě tam může být jakoby x variant, se kterýma můžeme dělat. Nemusí být jenom jeden typ, ale tak jenom zase apel na kolegy, nebojte se toho. Tak, tady se dostáváme ke konci našeho dílu a ano, samozřejmě aplikovat revenue management v plný polní není úplně jako není to úplně jakoby něco, co je strašně jednoduchý, to nebudu tvrdit, že jakoby je. Zároveň není potřeba z toho dělat bubáka, že to je nezvládnutelný. Většinou ten integrační proces, co jsem tak jako sledovala i u našich klientů, kde se třeba řekněme, trošičku jako upgradeoval vůbec jakoby ten přístup k tomu revenue managementu, tak ten celý proces v průběhu trvá nějakých 8-9 měsíců většinou. Jo? Ale první výsledky vlastně, když to děláte fakt dobře, tak už vidíte určitě po 3-4 měsících, už to v těch číslech vidíte. Jo? Ono samozřejmě předělat ty setupy a tak dále není úplně snadný, ale důležitý je, aby vlastně ten revenue management, nebo ty principy jeho, teda bych byla přesná, byly chápaný tím celým týmem. Jo? I když ten decision maker, ten revenue manager, musí být jenom jeden. Jo? Tam prostě nemůžou být dva kohouti na jednom smetišti. My se tomu budeme věnovat vlastně v díle, kde se budeme bavit o vůbec osobnosti a osobě revenue manažera a kdy vlastně má smysl si ho pořizovat, kdy ne a jak s tím vlastně pracovat dál a jaký jsou možnosti. Ale takže opravdu, jak tady uvádím, brát to a vnímat to jako vůbec součást podnikové filozofie. A kdy vlastně má smysl revenue management vlastně jako dělat nebo nedělat a kdy pro koho je to nezbytností, prosím vás, pro všechny ubytovací zařízení. Jo. Já jsem se setkávala i s názory, že revenue management je jenom pro velký hotely nebo pro městský hotely. Jo.
Vím, že třeba i lázně se tomu strašně dlouho bránili, prostě měli z toho strach, že prostě mají křížkaře, že mají vytištěný katalogy a podobně. Prostě vás to s ním vůbec jako nesouvisí. Jo? Každý z nás máme nějakou jinou část, takzvaně yieldovací, to znamená, kterou vlastně dokážeme na každodenní bázi jakoby ovlivnit a dokázat ty tržby maximalizovat. Naopak, já bych řekla, že vlastně čím menší kapacitu prodej máte, tím vlastně každý pokoj, který ztratíte za nesprávnou cenu, je mnohem horší a mnohem více vám vlastně ukáže v těch procentech, v těch rozdílech, než u těch velkých hotelů. Jo? Tam, když jim prostě něco jako ulítne, třeba 10% kapacity, jako je to špatně, jasně, je to prostě smůla nebo chyba, ale nemá to na ní nikdy tak fatální dopad, jako právě na ty malé ubytovací zařízení, kde vlastně, když máte 12 pokojů, tak vlastně ztráta každého pokoje je prostě, já nevím, 8% vašich tržeb. Jo. To je prostě, a když se na to podíváte v celoročním kontextu, v řádu těch 100 tisíců, o který potom přicházíte, a když se na to podíváme, jaký pořád držíme fixní náklady, tak naopak, tady bych apelovala, že vlastně čím menší kapacitu máte, tím vlastně pečlivější nebo tím větší péče by o to inventory, o tu kapacitu vlastně byste měli mít. Jituš, ty ses tam nadechovala? No já jsem chtěla říct v podstatě to stejný, že čím menší to ubytovací zařízení je, tak tím víc ten revenue management je nutný, protože možná jenom jako zamyšlení. Představte si, že máte one room hotel a prodáte si ho na Silvestra za nákladovou cenu. To je takzvaně ten systém brzda, plyn, ano, známe. A pozor, jsou tady jednopokojový samozřejmě hotely, ale my jsme shodou okolností, já teda nebudu jmenovat, ale je to jednopokojový hotel nebo apartmán tady vlastně v Praze, velmi unikátní. A právě vlastně manažer pochopil, že vlastně přesně tímto způsobem s tím pracovat nemůže a že i když má takhle omezenou kapacitu, že i tak se s tím dá pracovat mnohem líp, tak aby vlastně měl sice vyprodáno dopředu, ale ne zase přehnaně dlouho dopředu, protože tam zase víme, že když je někdo vyprodaný příliš brzy, tak se prodal příliš levně. Jo? Jedno z pravidel třeba, který je fajn sledovat. Ale dokázal s tím vlastně potom pracovat mnohem líp a strojnásobil svoje tržby během prvního roku. Jo? Takže tak. Ale takových případových studií máme celou řadu, právě třeba i u těch menších středních podniků, kde vlastně, když to... A to si mysleli, že už vlastně revenue dělají, že ho dělají dobře. Jo? A i tak se tam prostě dokázali zdvojnásobit tržby třeba. Jo? Takže určitě neházíte flintu do žita, vždycky se dá dělat líp. A jedna rada možná v okamžiku, kdy už fakt jste vyčerpali úplně všechny možnosti a máte pocit, že už jako nedokážete z toho PMSka vytáhnout víc informací, tak možná přišel čas na další krok a tím je revenue management systém, ale to necháme na někdy hodně později, tohle téma. Já bych možná na závěr ještě jenom tak, nechci říkat ani pro pobavení, i když možná taky, my jsme si vlastně v rámci PHCčka jsem sestavila takových 5N, se kterými bych řekla, že by měl být ztotožněn každý člověk pracující v hospitality. A to je nemysli, nesnaž se, nepředpokládej, neměj problém a nic si neber osobně. Obzvlášť bych se podepsala asi po ten poslední bod, kde vlastně všichni, kdo pracujeme ve službách, tak jako víme, že prostě hold, třeba ten host jako nemá úplně dobrý den a my prostě nejsme ty, kdo ho mají soudit, ale a rozhodně to není nikdy jakoby mířeno na naší, konkrétně na naší osobu, tak to je. Babička mi jistě říkala, nemysli, ale dělej. Pak se k tomu ještě myšlení ještě jako váže jiná věta, ale tu tady nebudu říkat do éteru. Nesnaž se, jo. Snaha je fajn. Když se budeme pořád jenom snažit, tak se vlastně nikam neposuneme, takže asi jako první krok dobrý, ale prostě buď to konám, nebo nekonám. Velký téma, ke kterému taky občas sklouzávám, je předpoklad.
Protože každý si žijeme trošku v nějaké naší bublině, kde už tak nějak jako předpokládáme, že přece tyto informace naše okolí musí znát. Já jsem si kdysi podobně naběhla se zkratkama, který jsem běžně používala, vlastně to bylo v prvopočátcích už více jak 20 let zpátky, kdy jsem začínala vůbec jakoby s revenue managementem. A musím teda říct, že potom jsem se šla týmu omluvit, když jsem si ty zkratky sepsala na papír a byla jsem na dvou stránkách A4, tak jsem si říkala, aha, dobře, rozumím, že jako sales marketing a veškerý vlastně tým, jako, že to není jako pět zkratek, takže sebereflexe. No, neměj problém. Tohle je velký téma, jednak slovíčko problém je vlastně patří do zakázaných slov, i v rámci třeba, když jste třeba na telefonu v rámci customer care a podobně. Jde o to, že vlastně u slovíčka problém se nám spínají úplně jiný vlastně části mozku, vlastně tam nabíhá amygdala, což je vlastně, že jo, nejstarší část našeho mozku. A my jsme vlastně primárně nastavený na to, že buď to někde ustrnu, nebo zdrhnu, anebo začnu bojovat, jo. Proto říkám, neměj problém. My jsme se naučili vždycky v hotelu říkat, máme situaci. Jo? Když přijdu a řeknu, máme tady takovou a takovou situaci, jednak už teda samozřejmě každý si říká, ježiš, tak dobře, co se děje, ale co je důležitý, mozek naskočí úplně do jiný zóny a začne vám nadhazovat řešení, jo? Což je asi největší pecka, jenom určitě všichni znáte NLP, neurolingvistický programování, a tohle to je třeba zrovna jedna z těch klasických ukázek, kdy vlastně je dobrý si tam jenom přehodit ty slovíčka a začne to fungovat trošku jinak. No a jak jsem říkala, to nic si neber osobně, takže to bych doporučila asi všem, ale i v rámci jakoby týmu, nejenom když vlastně jsme v komunikaci front desk, komunikace třeba s klientem, s hostem, ale i obecně mezi sebou, protože ta práce naše je opravdu náročná a často hodně pod tlakem. A spíš si udržet takovou nějakou jako formu i té laskavosti v rámci těch týmů a té spolupráce. Co je tu? Už ty máš tady s tím taky nějakou osobní zkušenost, když máš problém? Já nemůžu asi k tomu dodat nic jiného, než tohle, to bych tesala do kamene a dala na každou, asi možná ideálně na každou recepci třeba. Možná nad tím zapřemýšlím a vydáme to jako nějakou limitovanou edici. Jako představím, dovedu si představit takovou samolepku hezky pod počítačem tam a tam ta recepční, když prostě tam má nějakou situaci, tak se na to prodívá, nádech, výdech. Tíkrát nádech, výdech, ano. Možná ještě bych přidala, ale nechci být úplně sprostá, šestý N, hlavně se z toho... Ano, ano. Ale... Jo, je to tak, ale to už jsem si netroufla. Ale na druhou stranu, já myslím, že tu odolnost jsme už prokázali tím, kolik let v té branži jsme, takže že nejsme ten typ, který bere nohy na ramena, když se něco nepovede. A naopak vlastně se říká, že vlastně i rozdíl mezi úspěšnýma a neúspěšnýma lidma je v tom, že ty úspěšní to prostě jenom zkoušejí díl. Dokud tam ta správná cesta prostě neklapne, takže možná i tak. Dovolila bych si vás pozvat, podívat se na naše stránky. Ano, Kovářova kobyla, máme s tím hodně práce, textů hodně. Letos jsme to trošičku předělávali, i trošičku řešíme, jakým způsobem teďka třeba uchopit i korporátní identitu a tak. Ale to nic nemění na tom obsahu a na těch informacích, které vlastně pomocí toho předáváme. A je důležitý vědět, že vždycky máte víc možností, jak právě můžete tu situaci řešit. Jo. Samozřejmě, říkám, primárně jsem firmu zakládala s tím, že jsem vlastně chtěla šířit to know-how, chtěla jsem vlastně šířit i tu edukaci, aby vlastně hoteliéři jednak se k těm informacím dostali, protože ne každý bude kvůli tomu třeba studovat hotelovou školu. Víte, jak Paretovo pravidlo, 80% který lidí, kam přichází, nejsou z oboru. Takže trošičku jim v tomhletom jako pomoc se v tom našem oboru etablovat. A jak říkám, jste na to sami, jo? To znamená, máte možnost se to buď to naučit, když už třeba tu věc začínáte implementovat, nejste si v tom třeba jistý, dokážeme vám v tom nějakým způsobem asistovat. A pokud jste třeba v situaci, kde se vám buď to nevyplatí mít vlastního revenue manažera, nebo to personálně nejste schopný obsadit, zajistit, máte možnost outsourcovat tuhletu pozici. Takže určitě více informací, případně zavolejte mi a můžeme se domluvit, co a jak dál.
Na webu si můžete i stáhnout zkratky zdarma. Aktuálně mám rozpracovaný i KPI, klíčové ukazatele, abyste si ty věci dokázali nejenom spočítat, ale abyste chápali i ty kontexty vlastně mezi těmi jednotlivými ukazateli. A připravila jsem pro vás i e-book, který vás vlastně v 10 krocích vlastně dovede, jak optimálně vlastně sestavit upsellový manuál. Je to něco, s čím dokáže začít jakýkoliv hotel nebo jakýkoliv ubytovací zařízení, ale prostě nás není to daný, takže to, je to přenosný i v rámci celé hospitality. Jo? Nemusí se to týkat jenom čistě ubytovacího sektoru. A k čemu bych vás ráda pozvala teďka? My jsme vlastně v edici navázali po nucený pauze, že pro vás chystáme aktuálně novou edici kalendáře hoteliéra 2024. Tradičně výtěžek vlastně z prodejů kalendáře putuje nadaci Asociace hotelů a restaurací, která pomáhá vlastně, podporuje děcka vlastně z dětských domovů, kteří se připravují vlastně na naše budoucí povolání, to znamená v našem oboru. A všichni víme, že samozřejmě ty pomůcky a to všechno, co vlastně potřebujeme k naší práci, když si máme koupit kvalitní nože nebo cokoliv, není to prostě úplně jako levná legrace. Takže vlastně pomáhají těmto dětem vlastně v rámci vzdělání. A jako novinku v tomto roce společně s kolegyní Katkou, která nám v tom velmi pomáhá, poprvé vlastně tu grafickou, to grafické stvárnění těch vtipů, které jsme pro vás, pro hoteliéry, vybrali pro ten příští rok, je plně zpracováván umělou inteligencí. My jsme na to sami zvědaví, my už jsme ty obrázky viděli, větit už. A jsou moc hezký, mě to jako překvapilo. Já jsem to ani nečekala, že to vlastně bude až takhle hezký. A věřím, že teďka velmi brzy to dopilujeme, tak, aby to vlastně mohlo jít co nejdříve do tisku a měli jste vlastně v prosinci kalendáře k dispozici. Už teď je vlastně možný přijímat v rámci předobjednávek, najdete informace na našem webu. Takže to je to, co jsem měla ještě pro dnešek na srdci. A v zásadě, Jituš, máš tady k tomu ještě něco? Nějaký? Já si myslím, že to dneska bylo velice obsáhlé. My jsme výživní, že? Ano. No. Doufám, že jsme kolegy nevyděsili. A Já doufám, že jsme spíš nalákali na příště, protože bude se to stupňovat. Přesně tak. Příští téma nás čeká, kde vlastně dneska jsme si řekli něco malinko, tak jako lehce, co to vlastně revenue management je a s tím, že jsme to hodně zaměřovali právě na ty tržby z té ubytovací části. A příští téma jsme si pro vás připravili touto revenue management, což je zase další level vlastně revenue managementu. Ono už se o něm poměrně hodně hovoří, minimálně dekádu, ale trošičku nás brzdily technologie a v tuhletu chvíli vlastně už nás technologie z hlediska funkčnosti v této oblasti nebrzdí, takže se s vámi a s Jitkou těšíme nad dalším tématem a děkujeme za pozornost a s láskou hospitality se na vás zase někdy brzy budeme těšit. Naschledanou. Mějte se krásně. Naschledanou.